Ahoj Smaky a vítám se dalšího Robloxu tady s Mendou. Ahoj. Nebo respektive s Ladem Mendou. Na začátku mi bylo řečeno, než jsme se připojili, že asi dostanu rage. Už teď, když jsem se připojila, tak už vím, že ho rozhodně dostanu. Jak jsme let, tak hezky kloužeme. Jo, to bude hodně špatný. Já si myslím, že asi moc daleko jako nedojedeme, jo? Nebo jak by se to nazvali? Nedokloužeš. Nedokloužeš, ježišmarja, k tomu, když skáčeš, ty jako tak, ta kostka ledu prostě se, ježišmarja, točí z jedné strany na druhou, skvělý. Ne, máte doma led, jako v mrazáku, myslím, jako, že si třeba dáváte v letě do pití, nebo takhle. My třeba se jdou občas a mám tam zrovna tvary, ježišmarja, kaktusu. A kaktusy máme velice rádi. Pak ještě kytičky, ale ty moc nedělám, protože z toho se to strašně blbě vyndává. A z těch kaktusů to je úplně boží, jako ten silikon je úplně vystrčíte. Vlastně to můžete celý obrátit, takže to je fakt jako velice příjemný. A jo, mám LED vcelku ráda, třeba i v pití, když mám třeba v mekači nebo prostě jakoby pití, tak jednu dobu jsem to vždycky vyžírala ten LED, jo, když už prostě tam to pití není, tak prostě ráda cucám LED, zní to divně, ale prostě jo, ono to je dobrý, jak to křupeš, jo. Ježišmarja, tak tyhle ty schody jsou vcelku... jo, my máme double jump, to jsi mi nemohl říct. No tak já myslím, že jsi to četla. Já ne. A já už to tam vidím po té levé straně a pravý. Ok, tak už víme, že máme double jump, který budeme rozhodně používat. Možná? Ne, ale tyhle ty kostky, nevím čeho, čím jsme se tady jako, co nás jako roztálo. Ne, tak to fakt není dobrý. Jinak mě by spíš zajímalo, proč tam neudělali nějakou funkci, že třeba čím seš dál, tak tím víc taješ. Oh, ježiš, tak to by bylo hustý, to by bylo extrémně dobrý. Ježiš. No, já teda, Maki, dal jsem si na sebe teda hetku, abys mě trošku poznala. Jo, mám na sebe takovou tu hetku, která... Jo, vidím, no. Jakože, jo. Takovou tu narozeninovou prostě party čepku. Jo, a teď si dám asi něco, no nedám si už nic. Ale moc ti tam jako na té hlavě nesedí, nebo na tom ledu. Máš tam celkem velkou díru, takovou propast mezi tím. Jo, já to vidím právě ještě v pohodě, víš. A řekla bych, že ta čepka by byla asi za chvíli rozmočená s tím, jak Menda se teda rozstává v podstatě. Jo, no. Tyhle ty čepky jsou většinou z papíru, že jo? Už to dělají i z plastu, co jsem viděl. Ježiši. Dobrý, dobře dělají z plastu, to je totálně všechno. To je pravda, tady se to dalo ochcat, děkuju, že jsi mi to ukázal, Tomáši. Skáčeme dál, trošku mi to připomíná a řekla bych, že to tam bylo i trošku naznačený. Jak teďka s Vendou hrajeme takový to oby s tím kolem, je to dost populární teďka jakoby v Roboxu, tak tam bylo jako to jako doporučená hra bych řekla. Takže to je něco, jo, bylo tam takový kolo, že nevím, že si můžeš jako vykoupit, nevím, jestli to je jak týhletý hře, ale připomnělo mi to, vlastně tuhletu hru, tak je to na ten způsob mi přijde. Akorát nemáte kolo, ale máte kostku ledu. Kostka ledu a hlavně kloužeš, no, tam u toho moc nekloužeš, jo. A hlavně kloužu, no, ale taky si tam blbě brzdí, že jo, ale je pravda, že tady prostě kloužeš, takže je to vlastně ještě k tomu těžší. No, to je pravda, to určitě. A teďka tam musím, nestihla jsem to, nevadí, tak jdem tady na stranu, tady se rozjedem, teď to stíhám, teď to nestíhám, ok, tak nevadím, ještě jednou, tady, jo, hele, počítaj se ti smrti. Ježiš, a jo, já teďko jsem říkal, kde to je, kde to najdu, dole, kolik máš smrtí? 5. Já mám 7. Jak to úplně řekl, já mám 7. A teď mám 8. Počítaj se vám smrti, takže vlastně je to na ten způsob, jo, akorát jo, jo. Kostka ledu, dobrý, ale jako musí se nechat, že to vcelku i funguje, ta kostka ledu, že jakoby nevidím zatím žádný bugy, nebo tak, ale prostě skloužete. Sklouzla jsem tady z desky. Nebo co mi ještě tak napadlo, že by bylo celkem cool, kdyby za tebou šla jakože roztátá voda. Ježiši Maria, jako jo, bylo by to cool. Ale bylo by to strašně asi těžký jakoby vytvořit, nebo prostě jako nakonfigurovat, nebo tak něco. Ne, kurňa, jako chápu tě, no. Jinak ti už musíš, že kdykoliv umřeš, tak automaticky ta kostka ledu udělá nějaký divný zvuk. Ježiš, ne, hele, nevšimla jsem si. Tak si to zkus někdy všimnout, udělá hrozně divný zvuk, jakože umírá, nebo co takovýhle, jo. Vlastně vždycky udělá něco jiného. Jako zvuky tam mám slyším hudbu, ale... Nevšimla jsem si. Teďka jsem umřela a teda nevšimla jsem si, že by udělala nějaký zvuk. Je možný, že Venda to prostě slyší lépe nebo tak. Divný, no. Je to možný.
ale nevadí, prostě když tak dělá nějaký zvuk, já to neslyším. Stage zatím mi nepřijde úplně extrémně, že by byly jako úplně nezvladatelný, ale jako to brždění je fakt složitý. Ježišmara, teďka vy máte kostku, která vůbec skoro není vidět na tomhletom světle modrým. Jo, to nebyla podkladu. Vůbec, no. Dobrý, tady to vezmu jako tudy, ne. A tady vezmem double jump, skvělý. Ježíš, já mám prostě potřebu vždycky zastavovat, kluci to prostě jako kurňa. Celku rychle, ale já prostě neumím skákat to by rychle. Teď jsem si říkal, že jak je to sakra možný, já jsem sice spadl, no. Ale stejně jsem vzal checkpoint, nechápu jak je to možný, když jsem se k tomu ani nedostal. A tak nevadí, buď rád, ne? Jo, to určitě, to jsem. Tady to projdem, skvělý, nevím, jestli to tady jenom jeden svět, nebo více světů. Jo, teďka jsem něco slyšela, akorát nehrála hudba a slyšela jsem tam zahřvání. Trošku to vypadalo, jako kdybychom jí trhali ruce, který nemá, jo, ale... Ježiši! Tady to projdem. Máš, že tam byla díra, proč ty díry jsou tak veliký? Já taky nevím, ale začínáme to vytáčet. Takže možná dřív dostane reč Venda, než já. Ještě uvidíme, já už jsem před tebou dávno a mám 16 smrtí, prosím, jo? Já jenom 11. Tak víš co, já chci být víc než ty, no. No to věřím, já vůbec se ti nedivím. Ježiš, ne, nemůžu teďka pospíchat, sice Venda je dál, ale mě to vůbec nezajímá, já si tady pojedu takhle svoje, že vždycky si skočím, v klidu, dojedu a jedeme dál. Tady to profrčíme, jako, asi jako ta kostka by už nebyla kostkou, jo? Byla by to spíš koulí, kvůli tomu, že jak naráží na ty hrany různý. No to je právě hrozná škoda, o čem právě ty mluvíš, tak to je hrozná škoda, ne, že to tam nějak do toho nedali. Není no. Vytvořený, no jasný, joha, tady nic není, já myslím, že jo, tak to vidí. Že jsem zrovna spadla, bože. Ne, dobrý, trošku dobrý, mě jsem mrzí, tam. Že třeba ty... Krychle se sami třeba jinak nejsou jako jiná barva pokaží, když umřete. Jako, jo, že to by bylo zajímavý, je. No. Bylo by to zajímavý a že je škoda, že ta naše krychle furt se jako mračí. No a ty facey, tak ty si je můžeš kupovat za Robux. No, tak to je jasný, že jo. Dobrý. Mám to taky, já jsem to proskočil. My nejsme ani po hlavině. Tak nemusíme to dělat celý komplet, že jo, je to ne, na tobě. Ne, dala bych asi normálně jako 50%, myslím si, že by to bylo ideální, že jo, protože co si budeme jako na to, jako náročný to zatím úplně extrémně není, ale náročný to i tak je, jo, chápeme se, jestli na si psychiku. Rozumíme. Ano, přesně tak, hlavně to jo, když vaše kostka prostě tam nedoletí, nebo prostě spadne do té jediné díry, která tam je. Tady to můžeme prostě takhle profrčet, ne, radši skáču, kdyby náhodou, že jo. Tady to projedeme. Ježíš, v celku se mi nelíbí ty lasery, jak vlastně zajíždějí dolů a zase zpátky, protože celku jsou rychlí a když vyskočíte, tak vás to prostě srazí, nebo spíš, já nevím, prostě je. Oh, můj bože. Tak tady si počkáme, než to sjede, zase dobrý, tady si... Já furt skáču do těch děr, co to je? Mně by ta kostka musela skočit, dobrý. Teďka vyskočíme, tady vyskočíme, si počkáme, krása. A zase, dobrý. A, tam byla díra, to nebylo vidět. Jo, to nebylo vidět, jasně. To nebylo vidět. Prostě tam byla díra. V celku se mi líbí i to, že každá ta stage má každou jinou barvu, že to není jakoby jednolitý, že jako furt můžete koukat na jiný barvy a ne třeba jenom na modrou, na žlutou, na zelenou, to v celku nemám ráda, ale chápu, že chtějí vystihnout to, že to je, jo, zvládla jsem to, že to je jakože nejlehčí stage a takhle, jo, vůbec, ale ono to je v celku... Nevím, mě to vždycky vadí třeba. Vendo, já jsem na 50%. No, já jsem si to uvědomil a pak tak jsem se vrátil, no, tečko, no. Ty jsi se zase vrátil, víš, že tady byl i vlevo dole spin. Aha, dáme okay. Si na závěr spin. Můžeme tady vyhrát džemy, jo, získala jsem 25 džemů. Dá se aspoň za ty džemy něco koupit? Tohle je za Robuxy, skvělý. Face.
To je taky všechno z Robuxu, tak čemu mi to je teda ty džemy? Čemu mi jsou? Jo, tady to jde. Dobře. Stojí to v celku dost, tak na to nemáme, nevadí. Já bych to tady ukončila, ty naše krásné krychličky se prostě nesmějou, nevadí. Dáme si rozhodně i druhý pokračování, protože to chceme s Vedou dohrát. Budete to mít v popisku videjka, my si uvidíme u dalšího videjka. Takže se mějte krásně a čus. Čus.